Ty vole, kluci, záběr! Michale! Michale, stávej, Michale. Ty vole, to je 20 plus, ty Michale. Zavolej Buldovi, ty vole, aby přišel. To bude hodně. Dar, hele, máme tady rybu tak 26 kg, morda zla, ať přijde Bulda, jo? Díky, dar. No nic, tak aspoň nakrmíme, no, než ten Bulda dorazí. Michale, volal s tou Buldovi, ty vole, druhý den odpoledne, kurva, tady máme v saku toho kapra, ty vole. Že ty jsi mu neřekl o milu? Tak volal jsi mu nebo ne? Už dávno, a nevím kde je, vole, to jde zasek. Existuje 6 druhů lenochodů a všichni, stejně jako ti v regionu Madre de Dios v jihovýchodním Peru, nikdy nikam nepospíchají. 6? Není u vás Bulda? Na cestě? Kámo, my jsme mu volali před 3 dněma, ty vole. Ten měl dorazit, jako my tady máme mordu zla, 26 kg asi. Možná bude mít teďka už jenom 6 kg, nevím. Dobré, tak já se tam dojdu podívat. Michale, tady je. Našel jsem ho, pojď si to s ním vyřešit. S lenochem jedním. Šup, je tvůj. Michale, co to tady děláš, prosím tě? Podaně malinko naštěl, jsem to s ním vyřešil po svým. Pořádně utáhnu. Tady už nebude nikdo hledat. A to je konec krásnýho Buldy. Yellow car. Super, super, yo.